Vesmír je prostředí, které je zcela odlišné od všeho, na co je člověk zvyklý. Na Zemi jsou podmínky dokonale přizpůsobené životu. Dýchatelná atmosféra, dostatek vody, mírné teploty a relativní stabilita. Stačí však vykročit mimo její hranice a vše, co nám připadá samozřejmé, okamžitě zmizí. Vesmír neodpouští žádnou chybu, žádné opomenutí a žádnou lehkomyslnost. Je to místo absolutní extrémnosti a jakákoliv nechráněná výprava mimo Zemi skončí smrtí. Když vědci mluví o planetách naší sluneční soustavy, často se zaměřují na zajímavosti typu gravitace, složení atmosféry nebo přítomnost vody. Ale jak přesně by vypadal skutečný scénář, kdyby se člověk bez jakékoliv ochrany ocitl na jiné planetě? Jak dlouho by vydržel a jaké fyzikální podmínky by ho zabily nejrychleji? Tato otázka je děsivě fascinující a přitom realistická. Nebavíme se o sci-fi příbězích ani o vzdálených hypotetických planetách. Jde o realitu přímo v naší bezprostřední blízkosti. Každá planeta v našem systému má unikátní vlastnosti, které by lidské tělo zničily různými způsoby. Někdy by smrt nastala okamžitě, jinde by se jednalo o pomalé, bolestivé umírání. Na některých místech by člověk jednoduše zamrzl během několika sekund, jinde by ho rozdrtil extrémní tlak nebo spálil nesnesitelný žár. Prostředí naprosto nepřizpůsobené pro lidskou existenci by způsobilo okamžitý šok a kolaps organismu. Ačkoliv většina lidí si dokáže představit astronauta vybaveného skafandrem, ochrannými obleky a podporou života, málo kdo se zamyslí nad tím, co by se stalo bez těchto věcí. Skutečnost, že se lidské tělo na jiných planetách rozpadne pod vlivem fyzikálních zákonů vesmíru, je nekompromisní. Nepřítomnost kyslíku, extrémní změny tlaku, neuvěřitelné teplotní výkyvy. Každá z těchto věcí dokáže zničit tělo během krátké doby. Vesmír je extrémní prostředí a lidské tělo nebylo stvořeno pro přežití mimo Zemi. První planetou, na které by lidské tělo čelilo neúprosným podmínkám, je Merkur. Jako nejbližší planeta ke Slunci je Merkur extrémním světem, který svými podmínkami dalece přesahuje hranice lidské snesitelnosti. Jeho blízkost k naší hvězdě způsobuje, že na jeho povrchu vládnou podmínky, jaké na Zemi nikdy nezažijeme. Díky absenci husté atmosféry, která by mohla vyrovnávat teplotní rozdíly, zde dochází k extrémním výkyvům. Během dne se teploty na jeho povrchu vyšplhají až na 430 stupňů Celsia. To je dostatečně horké na to, aby se kovové předměty dostavily. V noci se naopak teploty prudce propadnou na minus 180 stupňů Celsia, což je chladnější než jakékoliv místo na Zemi. Pokud by se člověk náhle ocitl na Merkuru během dne, jeho osud by byl prakticky okamžitě zpečetěn. První reakcí těla by byla silná tepelná radiace způsobující okamžité popáleniny nejvyššího stupně. Pokožka by se během několika málo sekund spálila na úhel a všechny tělesné tekutiny by se začaly velmi rychle vypařovat. Oči by se okamžitě vysušily a poškodily extrémním zářením a prudkým teplem, což by vedlo k okamžité slepotě. Během velmi krátké chvíle by se krev začala vařit, což by zničilo veškeré vnitřní orgány, včetně mozku. Merkur navíc nemá prakticky žádnou atmosféru, což znamená, že by lidské tělo nebylo chráněno před smrtící radiací slunce. Intenzivní ultrafialové záření by okamžitě způsobilo masivní buněčné poškození, zatímco rentgenové paprsky a proud nabitých částic ze slunce by proniklo hluboko do tkání, rychle ničíc všechny buňky a DNA. Kombinace těchto faktorů by byla pro tělo fatální ještě rychleji, než by mohlo dojít k pocitu bolesti. To ovšem neznamená, že hrozby končí u fyzických extrémů. V moderním světě, kde je většina naší existence propojená se sítí, se objevují nová a méně viditelná rizika. Každé připojení k veřejné Wi-Fi je jako otevřená trhlina v ochranném plášti. Stačí několik sekund a někde se může dostat k informacím, které by měly zůstat neveřejné. Přihlašovací údaje, poloha, platební údaje, celý digitální otisk. Proto má smysl chránit se nejen fyzicky, ale i digitálně. A právě tady přichází ke slovu sponzor tohoto videa NordVPN. Nástroj, který šifruje internetový provoz, skryje polohu a umožní bezpečné procházení online světem. Informace odeslané přes NordVPN procházejí zabezpečeným tunelem, který je chrání před zraky kohokoliv dalšího. Prostředí, kde i pár kliknutí může vést ke ztrátě citlivých informací, dává smysl mít u sebe nástroj, který funguje jako digitální skafandr. Neviditelný štít, který zachytí, co ostatní nevidí. V jedné aplikaci tak spočívá rozdíl mezi bezpečím a hrozbou. Získej exkluzivní nabídku na NordVPN se 4 měsíci navíc zdarma, když použiješ slevový kód Michal, nebo klikneš na odkaz v popisku nebo v připnutém komentáři. Je to bez rizika. NordVPN nabízí 30denní záruku vrácení peněz, takže pokud chceš být i online tam, kde tě nikdo nesleduje, teď je ten správný čas. Naopak v noci by se situace dramaticky obrátila, ale stejně tragicky. Tělo, náhle vystavené váku a extrémnímu mrazu, by během několika sekund stuhlo na kámen.
Krev a ostatní tělesné tekutiny by okamžitě zmrzly, a to včetně tekutin v mozku a srdci. Tento proces by způsobil téměř okamžité praskání cév a tkání. Kůže by stvrdla a stala se tak křehkou, že i nejmenší pohyb by jí způsobil prasknutí a odlomení části těla. Druhou planetou, na které by lidské tělo čelilo bezprostředně smrtelným podmínkám, je Venuše. Přestože je Venuše druhou nejbližší planetou ke Slunci, její prostředí je možná ještě méně příznivé než na Merkuru. Venuše bývá označována za pekelnou planetu. Její atmosféra, složená převážně z oxidu uhličitého s hustými mraky kyseliny sírové, vytváří skleníkový efekt, který na povrchu planety udržuje konstantní teplotu kolem 465 stupňů Celsia. Tato teplota je vyšší než na povrchu Merkuru, a to přesto, že je Venuše od Slunce vzdálenější. Hustá atmosféra navíc vytváří tlak přibližně 92krát větší než na Zemi, což odpovídá tlaku v hloubce asi 900 metrů pod hladinou oceánu. Pokud by se člověk ocitl na povrchu Venuše bez jakékoliv ochrany, smrt by byla okamžitá a extrémně brutální. Vysoký tlak by tělo rozdrtil během slomku sekundy. Všechny dutiny a orgány by se zhroutily, hrudník a lebka by byly okamžitě rozdrceny. Tento tlak je natolik intenzivní, že by ani nejsilnější kostní struktury nemohly odolat. Vedle extrémního tlaku by vysoká teplota způsobila okamžité spálení tkání. Tělo by bylo vystaveno žáru natolik intenzivnímu, že by došlo k okamžitému zuhelnatění pokožky a povrchových tkání. Krev a ostatní tělesné tekutiny by se okamžitě začaly vařit, a to nejen kvůli teplotě, ale i extrémnímu tlaku, který výrazně zvyšuje bod varu kapalin. Hustá atmosféra Venuše navíc obsahuje oblaka kyseliny sírové. Ačkoliv by člověk pravděpodobně zemřel dřív, než by kyselina měla možnost výrazně poškodit jeho tělo, v případě jakékoliv ochrany před tlakem by kyselina způsobila rychlé a extrémní chemické popáleniny pokožky, očí a sliznic. Venuše tak představuje dokonalý příklad extrémně nepřátelského prostředí, kde není možná ani krátkodobá existence jakéhokoliv pozemského organismu. Země je ve srovnání s ostatními planetami naší sluneční soustavy výjimečným místem. Jako jediná planeta poskytuje ideální podmínky pro život, ale přesto ani ona není bez rizik. Co by se stalo, kdyby se někdo ocitl na Zemi bez jakéhokoliv kontextu, bez ochrany, znalostí či schopnosti se přizpůsobit? I když se Země může zdát přátelská, skrývá mnoho míst, která jsou stejně smrtící jako planety daleko od Slunce. V hlubokých oceánech existují místa, kde tlak dosahuje úrovní podobných povrchu Venuše. Bez ochrany by tlak v hloubce několika kilometrů okamžitě rozdrtil lidské tělo, stejně jako extrémní atmosféra jiné planety. Stejně tak na povrchu existují lokality s extrémními podmínkami. Například v pouštích, jako je údolí smrti v Kalifornii, teploty pravidelně překračují 50 stupňů Celsia, což by mohlo vést k rychlému přehrátí organismu a smrti během několika hodin bez adekvátní hydratace. Naopak v nejchladnějších oblastech Antarktidy mohou teploty klesat až k minus 90 stupňům Celsia, kde nechráněný člověk zmrzne během několika minut. Země je rovněž místem intenzivní geologické aktivity. Sopky, zemětřesení a tsunami pravidelně připomínají, že planeta není klidným domovem. Vulkanické oblasti, například okolí sopky Kilauea na Havaji, mohou člověka vystavit teplotám lávy dosahujícím přes 12 stupňů Celsia, což znamená okamžité zuhelnatění a smrt. Mars bývá často vnímán jako nejpravděpodobnější kandidát na druhý domov lidstva, ale skutečné podmínky na jeho povrchu ukazují, jak tenká je hranice mezi nadějí a iluzí. Mars má atmosféru, ale je natolik řídká, že neposkytuje žádnou praktickou ochranu. Tlak na jeho povrchu dosahuje méně než 1% zemského. To znamená, že kapalná voda zde nemůže existovat. Okamžitě by se vypařila nebo zmrzla. Totéž by se stalo s lidským tělem. Bez skafandru by došlo k okamžité dekompresi. Tělesné tekutiny, včetně slin, krve a slz, by začaly vřít i při teplotách hluboko pod bodem mrazu. V průměru se teploty na Marsu pohybují kolem minus 60 stupňů Celsia, ale v noci běžně klesají až k minus 125. To znamená, že i kdyby dekomprese neproběhla okamžitě, tělo by během několika málo minut podlehlo hypotermii. Stuhlé tkáně by se lámaly při každém pohybu, kůže by praskala, vnitřní orgány by postupně zmrzly, aniž by měl mozek šanci si to uvědomit. Mars má navíc jen velmi slabé magnetické pole. Sluneční radiace a kosmické záření tak dopadá přímo na povrch planety. Každý nechráněný organismus by byl vystaven vysokým dávkám ionizujícího záření, které poškozuje DNA a způsobuje akutní radiační syndrom. Dlouhodobě by to znamenalo rakovinu, mutace, poruchy nervového systému, krátkodobě extrémní záněty, ztrátu vědomí nebo selhání orgánů. A pak jsou tu marsovské prachové bouře. Ty dokáží obklopit celou planetu a trvat i několik týdnů.
Prach je tak jemný, že se dostává do plic, do očí, do všech zařízení. Není to jen vítr, je to mechanický jed, který se postupně usazuje, narušuje a leptá. Vdechnutí několika gramů tohoto prachu by mohlo poškodit plíce nevratně. Jupiter, největší planeta sluneční soustavy a zároveň první plynný obr na cestě od Slunce. Na rozdíl od Marsu tu není pevný povrch, na který by bylo možné přistát. Ale ani to neznamená, že by se dalo přežít déle, spíš naopak. Jupiter je složený převážně z vodíku a helia. Jeho povrch, pokud ho vůbec takhle lze nazvat, není pevný. Je to postupně zahušující se plyn, který s hloubkou přechází do kapalin a extrémně stlačených vrstev. Vstup do atmosféry Jupiteru není jako vstoupit do mlhy. Je to pád do vrstvy po vrstvě rostoucího pekla. Začátek může působit nenápadně. Prvních několik desítek kilometrů je člověk jen ve volném pádu, ale tlak roste rychle. Po několika minutách začíná být srovnatelný s nejhlubšími oceány Země. Tělo by bylo postupně mačkáno, jako pod hydraulickým lisem. Kosti by nevydržely, plíce by se zhroutily, kapiláry v očích by praskaly. Krev by začala protékat tkáněmi, které přestávají držet pohromadě. Teplota zároveň prudce stoupá. Z počátečních minus 150 stupňů Celsia v horních vrstvách atmosféry se během dalšího pádu zvedá na stovky, tisíce, později dokonce desítky tisíc stupňů. Molekuly organických látek se rozpadnou. Žádná tkáň nevydrží kombinaci tepelného a tlakového násilí. Navíc Jupiter je obklopen extrémně silným magnetickým polem, které generuje radiační pásy mnohonásobně silnější než ty zemské. Představují neviditelnou bariéru, tvořenou smrtícím proudem nabitých částic. Dávka, kterou by lidské tělo obdrželo během průchodu těmito pásy, by znamenala okamžitou smrt. Dlouho předtím, než by došlo k jakémukoliv kontaktu s atmosférou. Na Jupiteru není žádná fáze, která by byla bezpečná. Tělo by nikdy nedosáhlo jádra planety. Fyzikální limity materiálu i tkání by to jednoduše nedovolily. Po Jupiteru přichází Saturn, druhý největší plynný obr ve sluneční soustavě. A přestože se může zdát klidnější, s ikonickými prstenci, pastelovými barvami a pomalejšími rotacemi, i tady platí jedno pravidlo. Život zde nemá místo, ani na okamžik. Saturn je podobně jako Jupiter tvořen převážně vodíkem a heliem. Nemá pevný povrch. Atmosféra je hluboká, vrstvená a s narůstající hloubkou přechází v kapaliny, které nikdy na Zemi nebyly zaznamenány. Tlak roste se sestupem. A stejně jako na Jupiteru, i tady by byl jakýkoliv pokus o průchod atmosférou přímou cestou k destrukci. Vnější vrstvy atmosféry mají teplotu kolem minus 180 stupňů Celsia. V tomto prostředí by člověk okamžitě ztratil vědomí. Vdechnutí plynu s touto teplotou by poškodilo dýchací cesty v jediném nádechu. Kůže by zmrzla, stvrdla a popraskala. Oči by se pokryly ledovou krustou. A to vše ještě předtím, než by vůbec začalo působit gravitační pole a drtivý tlak spodních vrstev. Jedním z nejpodivnějších jevů na Saturnu je jeho severní pól. Tam se nachází stabilní atmosférický útvar ve tvaru 6 úhelníků. Tento hexagon víří atmosférou už desítky let, obklopený turbulentními prstenci oblaků. Vzdušné proudy zde dosahují rychlostí přes 300 metrů za sekundu. Kdyby se lidské tělo dostalo do tohoto proudění, bylo by roztrháno na úrovni jednotlivých tkání. Saturn sice působí tišeji než Jupiter, ale klid je jen iluze. Pod povrchem se skrývá stejný destruktivní potenciál. Za Saturnem následuje Uran, ledový obr, často opomíjený a málo zkoumaný. Bez masivních bouří Jupiteru, bez Saturnových prstenců. Uran je zvláštní hned v několika ohledech. Jeho osa rotace je extrémně nakloněná, téměř leží na boku, což vytváří zvláštní sezónní cykly a proudění. Atmosféra je tvořená převážně vodíkem, heliem a metanem. Právě metan dává Uranu jeho charakteristickou modrozelenou barvu. Povrch neexistuje. Stejně jako u předchozích plynných obrů jde jen o přechod z plynného do kapalného a nakonec pevného stavu vnitru planety. Vnější vrstvy Uranu mají teplotu okolo minus 224 stupňů Celsia. Jedná se o nejnižší zaznamenané teploty v celé sluneční soustavě. Pokud by se člověk ocitl v této oblasti, nebyla by šance na žádnou fyziologickou reakci. Během zlomku sekundy by všechen vnější i vnitřní povrch těla zmrzl. Voda v buňkách by se proměnila v ostré krystalky, které by orgány roztrhaly zevnitř. Sestup hlouběji do atmosféry by přinesl zvyšující se tlak. V kombinaci s rostoucí teplotou by tělo nejprve zkřehlo mrazem a poté se začalo pomalu rozpadat, zahřívat a nakonec by se rozpadlo na molekulární úroveň. Není to smrt jedním okamžikem, je to rozklad v sekvencích, které nikdo nevidí. Navíc Uran nemá téměř žádné vnitřní teplo.
Je to planeta, která téměř nevydává energii. Všechno je zpomalené, nehybné, bez výrazné dynamiky. A právě tato pasivita je klamavá. Neptun. Poslední známá planeta sluneční soustavy. Temná, vzdálená, neklidná. Zatímco Uran působí chladně a pasivně, Neptun je jeho opakem. Planeta neviditelných sil, skrytého pohybu a nepředvídatelných hlubin. Atmosféra Neptunu je tvořena vodíkem, héliem a metanem, podobně jako u Uranu, ale podmínky zde jsou dynamičtější a násilnější. Větry na Neptunu jsou nejrychlejší v celé sluneční soustavě, dosahují rychlostí přes 2000 km za hodinu. Pro srovnání, jde o rychlost, při které by lidské tělo nebylo jen unášeno, ale doslova roztrháno silou proudícího plynu. Vnější teplota klesá na minus 218 stupňů Celsia. Okamžitý kontakt s takovým prostředím by znamenal šok a zmrznutí na úrovni atomární struktury. Voda v buňkách by se proměnila v ledové střepy. Povrchové tkáně by se staly tak křehké, že by se při kontaktu s větrem doslova drolily. Pád do atmosféry by byl cestou bez návratu. Postupně by se z řičí atmosféry stal těžký oceán super stlačených plynů a kapalin. Molekulární síla této vrstvy by rozmačkala tělo bez námahy. A pak je tu otázka, co se nachází hlouběji. Spekuluje se o oceánech z tekutého amoniaku a metanu, elektrických bouřích nebo dokonce o ledových blescích, výbojích energie v podmínkách, které nedokážeme simulovat. Neptun je laboratorní noční můra, kde chemie a fyzika tvoří prostředí, ve kterém žádná známá struktura nemůže přežít. Za Neptunem už nejsou žádné planety, jen temnota. Prázdnota, kde světlo slunce ztrácí význam a čas přestává plynout tak, jak ho známe. Člověk vznikl v podmínkách, které jsou neuvěřitelně specifické, a jakmile tento prostor opustí, čeká ho realita, která nepočítá s omylem. Není to trest, je to jen fyzika, je to vesmír tak, jak je, a v tom je jeho děsivá pravda. Žádné místo mimo Zemi není připraveno tě udržet naživu, a pokud někdy bude, nebude to kvůli tomu, že by se změnily planety. Bude to proto, že se změní technologie. Ale i ta bude vždy bojovat proti něčemu, co je silnější, starší a nemilosrdnější než jakýkoliv lidský výtvor. Na konci této cesty zůstává jednoduché poznání. Země není jen planeta, je to výjimka. A všechno mimo ní je připomínkou toho, co se stane, když výjimka přestane platit. Protože ve vesmíru není smrt trestem, je to výchozím stavem.